Ahoj, budu si dělat ty nejobyčejnější bramboráky. Budu to dělat jenom pro sebe, tak jenom ze 3 brambor. Ty nastrouhám na jemném struhadle, někdo to strouhá na hrubém, někdo půl na půl, já jenom na tom jemném. 3 brambory, 1 vajíčko, rozetřený česnek s olejem a solí, majoránka. Tu sůl tady mám jenom kdyby, ale ten česnek je tak dost slaný, že si myslím, že to asi nebude potřeba. Takže brambory, vajíčko, česnek, majoránka, sůl. Jdu strouhat. Tak, mám ty 3 bramborky nastrouhaný. Vyklepnu do nich jedno vajíčko. Trochu mariánky nasypu. Přidám ten utřený česnek. Tohleto jsem si udělala, když jsem dělala langoše, tak jako mazání na ty langoše. Prolisovaný česnek, sůl a olej. A zjistila jsem, že v téhle podobě to vydrží docela hodně dlouho. Tak asi si z toho udělám zásobu pro další vaření. Nechce to jít, tak to tam setřu takhle prstem. A je to. Ručičky mám umytý. Teď ještě přidám polohrubou mouku od voka, jenom tak, aby to pojilo. Nemusí to být moc. No, takže 3 slabý lžíce polohrubý mouky. A teď z toho vymíchám bramborákový těstičko. Bramborákové těsto mám vymíchané. Musela jsem trochu přisolit, ten česnek slaný nestačil, takže jsem si přisolila. To znamená, každý, když to děláte, musíte to zasyrovat, ochutnat, jestli té soli je tam dost, protože hotový už to nedosolíte. Tady mám rozehřátý omastek na pánvi. A budeme smažit. Ale nebojte, nebudou chudí, protože na talíři je pak ještě ozvláštní. To uvidíte až na konci. Nechte se překvapit. Vůbec se nebojte toho, že to těsto se zdálo dost hustý, protože během smažení vám to těsto bude pouštět vodu. Takže to bude pořád řidší a řidší. Já někdy, když je té vody moc, tak to lžicí vylivám. No, on si s tím každý poradí, ne? Z jedné strany máme usmaženo. Otočíme. Smažíme druhou stranu. Z druhé strany jsou taky zlatované. Tak, odložím na připravený ubrousek. Běž tam dál, tak. A dám další. Jeden. Druhý.
A takhle budu postupovat, dokud budu nějaký těsto mít. Pak už jenom umeju mísu. Během toho smažení nedoporučuju jít si sednout k počítači. Většinou to špatně dopadne. Nejlepší je trpělivost a u té pánve být. Aby byly všechny bramboráčky takhle pěkně zlatované. Bramboráčky jsou hotové. Povedly se. Jsou zlatované. Tak a teď to slíbené vylepšení. Uzené a zelí. A přidáme si naše bramboráčky. Tak, jak vám to tam natočím nejlépe? Bramboráky s uzeným a se zelím. Dobrou chuť!